Kdybyste šel volit, věděl byste koho? Piráty. Je to prezidentská volba. No, jak byl premiér? Andrej Babiš? Babiš, ano. Z jakého důvodu? No, si myslím, že to bude 100krát lepší, než tady ty šaškové, co tam jsou, ne? A koho budete volit, víte už? Výsledku vám do toho prd. Kníže Vojtěcha tam hodím. Blíží se nám prezidentské volby. Jelikož Praha je, co se voleb týče, velmi specifická a často se v ní volí úplně opačně než ve zbytku republiky, rozhodli jsme se vyrazit i mimo ní, a to konkrétně do Chomutova. V tomto městě v Ústeckém kraji žije bezmála 50 000 obyvatel. Ústecký kraj patří dlouhodobě mezi kraje s nejnižší volební účastí. Půjdete volit v prezidentských volbách? Ne, A z jakého důvodu nepůjdete? mě to nezajímá. Nebudu, A z jakého důvodu ne? protože mě se o to nějak nezajímám. Neřeším to úplně moc. Určitě půjdu. Ano. No, možná jo, ale no když tak jedině Babiše. Dobře, díky. Máte už vybraného nějakého kandidáta? Tady není z čeho. Podle Babiše. Jo. Ano. Určitě, Petr Pavla. A z jakého důvodu byste si ho vybral? Je to jediný z kandidátů, který má nějaký plán a který je známý celosvětově a má historii v řízení čehokoliv, protože byl šéfem NATO. Že? A už víte, koho budete volit? 100%. Toho, jak on se jmenuje? No, jak byl premiér? Andrej Babiš? Babiš, ano. Z jakého důvodu? No, si myslím, že to bude 100krát lepší, než tady ty šaškové, co tam jsou, ne? Andreje Babiše. Asi generála, vypadá to zatím. Paní Nerudovou. A z jakého důvodu jí budete volit? Co je pro vás takhle důležité u ní? Je to pro mě důležité z toho pohledu jednak, že jsem žena. A potom věk určitě. A myslím si, že bych chtěla vůbec všecko u nás trošičku ozdravit mládím. Nikdy jsem nebyla volit a nebudu to porušovat. A proč nechodíte volit? Nevím. Vás to netíží třeba, kdo je v politice, nezajímá vás to? Jo, zajímá mě politika určitě, to mě zajímá, ale nějak se do toho nechci vměšovat. No ale tak přece jenom pokud člověk zase potom není spokojený s něčím, jak to tady funguje, tak tady to je ta jediná příležitost, kdy něco můžete trošku změnit. No, to určitě máte pravdu, ale nevím, co bych vám k tomu řekla, prostě nepůjdu volit. K volbám půjdu, ale nejspíš ani jednomu z nich nehodím hlas. Hlas bude neplatný, ale mám doma knížku z roku 1899, starý kalendář a tam je, že jo, kníže Vojtěch, jak má zvedlou berli, jak žehná český zemi, takže prostě asi ofotím prostě ten obrázek a kníže Vojtěcha tam hodím. Kdybyste šel volit, věděl byste koho? Piráty. Je to prezidentská volba. Asi bych volila Danuši, ale nejsem si úplně jistá, že jsem jako zjišťovala jsem si informace, zajímám se celkem o to, ale tím, že nejsem pod tím tlakem ještě volit, tak jsem se úplně jako nevybírala přesného kandidáta. Co je pro vás u prezidenta důležité? Já nevím, by to byla osobnost. Tady v těch třech nevidím ani jednu. Přehled o té politice by měl teda, jo. Aby jako my jsme starší, že jo, tak aby rozuměli těm starším, nejen těm mladším lidem. A aby nebyl skorumpovaný. Hlavně, aby bylo spolehnutí na něj, no. No, jako jeho zázemí a i taky trošičku jeho minulost. No, helejte se, prezident nemá vlastně žádný pravomoce, nic moc, tak nevím, aby to byla nějaká osobnost, aby dělal nám dobrou reklamu ve světě. Aby ten člověk byl takový jako dost jako reprezentativní, jo, aby nějaký jako vypadal. Nevolí se ale jen v městech, ale také na vesnicích. Právě proto jsme se posunuli o kousek dál, konkrétně do Lišan na Lounsku, kde žije zhruba 150 obyvatel. Obec se totiž v minulých prezidentských volbách zapsala do historie tím, že zde skoro 94% všech hlasů připadlo Miloši Zemanovi. Tak se pojďme společně zeptat na to, jak tu obyvatelé budou volit letos. To ještě nevím. A na základě čeho se rozhodnete? Vůbec netuším, tahle vláda stojí pěkně za prd. Bude na to čas? Nebude na to čas? Ne. A co budete dělat místo toho? Mám turnaj ve florbale. Já totiž jako ze zásady si myslím, že lidi by měli vládnout sami sobě. Hlavně především. A dokud v tom vládním složení nebudou napůl ženy a napůl muži a napůl, nebo z nějaký části děti a staří lidi, tak mě to vůbec nezajímá. Takže obecně nechodíte třeba k volbám? Hele, je mi 44 a volila jsem naposledy ve 20 letech. A od té doby mám pocit, že jestli někdo může vládnout mému životu, tak jsem to já.
nepotřebuju k tomu politiky, ani pravidla této společnosti, ani nastavení mentální společnosti nebo nějaký úrovně prostě. Já jsem vládce svého života. Asi ne, já se o tohle teď zatím nezajímám nějak. A koho budete volit, víte už? Výsledku vám do toho prd. Nakonec asi tomu Babišovi. A z jakého důvodu? No, ten trochu aspoň myslí na lidi. Co se týče těch 5 000 na dítě, jsem slyšela, že to byla hlavně jeho zásluha, tak doufám, že by to bylo trochu lepší. Váha mezi 2 kandidáty. A mezi kým váháte, jestli mi to můžete prozradit? No, mezi Babišem a mezi Petrem, Pavlem. A co by pro vás byl takový rozhodovací faktor? V čem se rozhodujete teďka? No, to by mě taky zajímalo. Babiše. A z jakého důvodu? Je asi nejlepší z těch kandidátů. Mám ho radši. A jaký by podle vás měl být třeba prezident? Máte nějaký třeba morální hodnoty, co by měl zastávat? Ani ne. Je vám to jedno? No, ve finále jo. No, hlavně musí myslet především na naše lidi. Neříkám, že jiní lidi nepotřebují pomoc, ale hlavně nám. Protože mně přijde, že veškerý peníze jdou s prominutím Ukrajině a na nás se trochu kašle. No tak já bych radši teda toho prezidenta, přece jenom. Proč? Já nevím, protože ta prezidentka, ta ženská, přece mě víc zatížená tou rodinou a těma dětma, když má. Ten prezident je přece, ten chlap je volnější, že? Ráznější může, i když ta ženská taky, když to dovede, já teda ne. No a jaký by měl být? No určitě teda spravedlivý, měl by si stát za svým, co řekne prostě tak nějak. Měl by mít přehled celosvětový vůbec a tak nějak, no, všeobecně. A do těch posledních prezidentských voleb tam se teda byla volit? Určitě. A to si pamatujete, kolik z toho jste volila? No to víte, že já jsem volila Zemana. No a když se podíváte, pan Zeman tam vlastně teďka byl 10 let, tak když se podíváte na celou tu dobu, teď už mu to končí, jste spokojená s tím, jaké to bylo během té jeho vlády? Víte co, on byl takový svéráznej, jinak jako bych řekla, že celkem neubližoval. Co se mi u něj líbilo, tak teda měl to v hlavě docela srovnaný a mluvil, dá se říct, z oleje. Jo, neměl papíry, nezakoktával se, ten prostě krásně plynul více jazyky. No to se mi jako u něj líbilo, no měla jsem vůči němu taky výhrady samozřejmě, ale kdo pak jsme dokonalí? Nikdo nejsme dokonalí, že jo? No, tak jste to viděli. Někdo už má o svém kandidátovi jasno, někdo ještě váhá a někdo k volbám vůbec nepůjde. A jak to máte vy? Už víte, koho budete volit? Dejte nám vědět dole v komentářích.